<laughs> je tam, Já řeknu taky historku s mojí ženou, že my, když jsme se o tom bavili, vždycky dáme přípravu. Se, uh, se ženama, taky. Uh, s kým jiným? Uh, my jsme se shodli, že vlastně využíváme tak jako čtyři základní delivery služby mezi mm -hmm. námi, jako Amazon na mm -hmm. knihy a další věci, mm -hmm. Rohlík, Alzu a dáme jídlo. Okay. A máme rozdělený do dvou skupin. Mm -hmm. Já osobně. Amazon a Rohlík je jako úplně jiný level v, v, v zákaznické jako podpoře, mám problém, Amazon se mě vůbec neptá, jestli mi, jestli se něco to, vy taky neřešíte ty mm. reklamace, prostě mám nějaký skažený maso, vy asi mm. těžko jako na dálku přes tu fotografii zjistíte, jestli je jako zkažený a říkáte, dáme vám kredit. Amazon mm. vůbec nic neřeší. Alza a dáme jídlo, Máme opakovaný, úplně děsivý, děsivý historky. Hmm. A vlastně jsme pak došli k tomu, když jsme se o tom bavili, že uh, ty dvě z těch, z těch světů mají jako někde v DNA vás. jakože vy jste byl u dáme jídlo na tom začátku. Hmm. A u toho rohlíku, který je úplně pro nás aspoň jako jiný level v TT, v, v čem si to jako vysvětlujete, že je to podobný biznis, po, podobný trh a ty, ty služby vlastně přistupují tak radikálně odlišně k, jako hmm. k podpoře a vztahům. Je to, my jako, tyhle debaty třeba s Alzou, ať už to je Tomáš Avriluk nebo, nebo Honza Sadílek, tak je vlastně jako vedeme. Jo, a kam porci, to je úplně špatně. Jo, a, ale vlastně přesto, že to ví, tak tam je jako primární metrika úspěchu je vlastně profit. Jo, akcionář, jo. majitel uh, řeší hlavně profit. Jo, uh, Předchozí akcionář, majitel dáme jídlo, já jsem řešil zákazníka, tak dáme jídlo, myslím, že byl docela jakoby dobrý biznis. Pak se v nějaký moment po tom, co jsme to prodali, přestal řešit zákazník, začal se řešit profit a tímto celý jde jako pryč vlastně do... Uh, do pryč. <laughs> a Uh, a rohlík samozřejmě je tam to jako pořád sem, ale do jisté míry je to jako hrozná práce, že už to je hodně lidí, už vlastně třeba český biznes neřídím napřímo, mm -hmm. tak pořád tam vlastně drže to DNA té customer centricity, protože nebo té zákaznický, zákaznický spokojenosti, protože jak je to velká firma, tak už k vám přicházejí lidi z velkých firm, Jasně. a oni jsou trénovaní, že zase ta Nějde. primární metrika je profit. Jo. jo, a vlastně jako můj uh, moje víra je vlastně v tom, že když je spokojený zákazník, on ten profit přijde taky. Hmm. Jo, možná bude menší, než když budete tvrdě optimalizovat vlastně na všech těch parametrech. To znamená, nedám ani korunur v reklamacích navíc, než je nezbytně nutný. Hmm. Jo, a protože Jasně, že my podle mě dáme jako 10-15 lidem, který prostě kecají. Nepřišla mi flaška whisky. A máte nějaký jako jo, indikátor? Nemáme. Nebo vůbec je to úplně Dám jako. To jedno. jako okay. Je to úplně jedno, protože čas, který bychom strávili vyšetřováním tady těchto z těch věcí. My radši dáme vlastně zase do zlepšení té zákaznické zkušenosti těm 95 nebo 99% poctivých zákazníků. Jo. Jo? A to je znáte to i z kamenného světa. Jo? Přijde do obchodu a v nějakých se cítíte dobře, a pak přijdete jako do jiného obchodu a tam jsou zam, zamknuté skříňky, pozorují vás každý váš pohyb, jako abyste tam jo. náhodou něco si nedal do kapsy a vlastně si a priori připadáte jak zloděj. Jo. Zatímco zlodějů je třeba, nevím, půl procenta, 0,1%, jo, možná ještě míň. Takže to vlastně díky tomu, aby se ochránili před tím mizivým procentem, zkazí vlastně všem ty firmy. Jo? A to, tohle je jenom nějaký opačný jako přístup, kde já říkám, udělám to boží pro 99,9%, něco někdy třeba hmm. jako vyděláme, a někdo prostě fakt jako chce těch 100%, Jo, to znamená, jako nikdo mě nevokrade, nebo uh, vydělám maximální počet korun na té jako dané věci a pak to končí, pak to končí jako třeba teď dáme jídlo a, a nebo, nebo a je mi to líto, protože Alza je jako můj český podrohlíku nejoblíbenější obchod a prostě se to tam v poslední době strašně rozbilo.